Ahoj všichni, vás vítáme u nového videa a dnešní video je tedy na našem novém kanále první a dnešní video bude teda o čem? O nás. O nás. Řekneme o sobě pár věcí, protože mě možná znáte, dole máte můj soukromý kanál, ale přece jenom třeba někteří lidé, no lidé, mě nesledovali, takže vlastně mají příležitost sledovat nás obě. Jaká paní slečna? No. A teda... Začne kdo? Ty. Tak začnu teda já a řeknu o sobě pár věcí. Jsem Karolina Švejerová, je mi 12 let, chodím do 6. třídy. V základní škole u studiu, měla jsem odklad, měla jsem jít už dávno v 7. bydlím v Karolina 7. Studentka 18. Mám dva psy. Takže bydlíme se jenom baráku, paneláku, chodíme spolu do stejné třídy, i do školy samozřejmě vlastně. Často se dělá menším stavím, stávím menším psi. Ještě ne, ale prakticky vlastně na Just Dance do Juventusu, dělal dance, všem, jak se řeknete. Dani and Kai už jsem byla. Dani and Kai už? Takže jsem byla vysoká. Mám kluka momentálně. Pořád od něho nesmám další momentálně. Dneska se nám úplně ve škole momentálně. Momentálně. Ignorujte, ráda hraju tady tuhle tu hru, The Sims, jenže ještě aby fungovala a bylo by to líp. Strašně ráda se na sebe dívám do tady tohohle zrcátka, ještě aby bylo vyleštěný, jo? Strašně ráda používám tady tuhletu peněženku a neustále se dívám na video nákupy za měsíc srpen. Tady se to takhle šmikne. Z toho dali nemůžete. Mám strašně ráda tady tenhle svůj katalog od Avonu, což je úplně nejlepší. I když platím do 9.9. Ale... Nepřehání. Co bych ještě mohla říct? Mám na sobě ponožky, rifle, nějakou halenku, tady nějakou vestu. Mám vlasy, oči, zuby, nechty, hlavu. Nechty by si nevím. Mám tady čarovnou kouli. No, ale vážný fakt jsou tak, že si vždycky s klukem, ne s klukem, protože s kamarádem, s mojím blablabla, píšu do jedný do rána. Když on řekne, že je unavený, tak se urazím já. Když řeknu, že jsem unavená já, on se urazí. Skvělý. Takže vždycky potom hádka a ráno. Ahoj, jak se máš? Nesnáším. Pozor, to je hrozný. Jestli chcete něco na Facebook, nepište ahoj, jak se máš, co děláš. To je věta, která mi přijde za jeden den milionkrát a mě to nebaví furt odepisat. Ahoj, jak se máš, co děláš? Odepíšu na to a pak konec chatu a ahoj, jdu ven. Přijde vám to normální? Mně moc ne. Ahoj, jmenuji se Daniela Pekárková, je mi 11 let, chodím do základní školy u Studny, do 6. třídy, bydlím s Kai už v jednom paneláku, já na 12. už jak jste od Kai už slyšeli, tak ona na 10. Mám jednoho psa, společně je venčíme spolu. Momentálně jsem nezadaná. A
Co bych vám ještě řekla? Máme s Kai už společný kanál, na kterým teďka natáčíme videa. Už nevím, co vám mám říct. To byly naše fakty nebo něco o nás. Doufám, že jste si z toho něco vzali. No, já mám tady dost místa, nejsi v záběru bez tak. A, no, jde to. Tak. Proč to furt dělám? No, nevíme, jestli bychom ještě měli něco udělat do prvního videa. Asi vám můžu doporučit žvíkačky Mentos, které jsou fakt nejbobí. Jablko, jahoda a malina. Yeah. Mentos, no limit, fruit. Já někomu jenom napíšu na Facebooku. Nejsem závislák, nejsem. Já jenom napíšu status, ne. Takže... Asi se s vámi už rozloučíme, protože opravdu u prvního videa je to takový zvláštní. No, už vidím tě, jak se nudíš, takže už to ukončíme. Vážně už. No a co, tak mi nejde se rozloučit, no prostě. Ahoj. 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 Až to vypnu, že jo? Takže zmíníte teda hezky, užijte si druhý, nebo třetí, nebo pátý, nebo osmý, já nevím, jaký den. Na to koukáte. Užijte si školu. Ahoj.